Ahoj, děti, podíváme se na stranu 49. Je nadepsána prostorová geometrie, logické úkoly. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. No, jaká logická úloha se tady skrývá? Trošku bych řekl, že se něco má doplňovat a tady zapisovat do té tabulky. No, podíváme se na animaci, tam to pochopíme určitě. Tak co se tady děje? Padají nám krychličky, no a sestavili se do větší krychle, některé krychličky se zažlutily a utekly. Tak, určete, kolik kostek chybí k dokončení kvádru v daném směru. No, tohle to je spíš krychle než kvádr, ale dobře, tak, v daném směru. Tak, jaký je ten směr? Ze zhora nám se objevila tabulka, ta je tady, takže se na to budeme dívat z vrchu. Tohle je sloupeček A a tam nechybí vůbec nic, tam nic neuteklo. Vedle v tom sloupci taky ne, zapisujeme do tabulky, ani v tom třetím. No a řada před. Před sloupcem A nic nechybí, uprostřed také ne, ale pozor, v tomto sloupci chybí jedna krychlička takže se doplnila a my jsme si ji zapsali do tabulky. No, tenhle sloupeček nechybí nic, ale tady chybí. Doplníme, zapíšeme a tady, tam budou chybět dvě, že jo? Jedna a ještě jedna daní, aby ta krychle byla úplně kompletní. Tak. Takže až na tenhle ten omyl s kvádrem a krychlí jsem pochopil, co se po mně chce. Čili doplnit to těleso a chybějící krychličky zapsat do tabulky. Tak, jdeme se podívat na první cvičení. Přečteme si zadání. Určete, kolik kostek chybí k dokončení kvádru v daném směru. Tak tohleto tady je dokončený kvádr, to je opravdu kvádr. A já když si prohlížím ty úlohy A, B, C, tak vlastně vidím tu samou stavbu nedokončenou, tam chybějí ty žluté krychličky, ale po každý z jiného směru. Tady se na to díváme z vrchu, tady ze předu a tady z boku. Takže nejlepší, kdybyste si tu stavbu postavili, abyste si vše mohli zkontrolovat a doplnit. Tak my to zkusíme bez té stavby jenom tady na obrázku. Dívám se na to z vrchu. Tady je Ačko, to je tady. To je ten sloupeček. Tak a to by měly být dvě a tam teda nechybí nic. Zapisuji nule. Stejně tak jako tady i tady. Tak jdu před A do té řady. Tady nechybí nic. Dívám se na to tady uprostřed. Tady chybí jedna, to je tahle ta. A tady nechybí nic. Přední řada. Tady nic, ale tady. Dvě nad sebou, to jsou tyhle dvě. Zapíši. A tady, tady ta vrchní. Jedna. Tak, na stejnou stavbu se podívám ze předu. Takže tady ta řada. A je tady a nic tam nechybí. Pod ní zase nic nechybí, ale já pojedu tady dole. Tady chybí tady jedna a nad ní tady ta a tady ta. Tady jsou vidět tady ta a tady dvě z tohohle pohledu. No a tady dole nechybí nic a tady chybí tahle jedna. No a teď se na tu samou stavbu podíváme z boku, zprava. Tak, řada A, no ta je hodně děravá. Takže to je tady, tady chybí dvě. No a pod ní, tady je, tady není, tady je, tady ta jedna. Tak, jdeme za. Tady je, tady není, tady je, takže tady chybí tato prostřední, tady úplně, jedničku doplním do tabulky. Ta spodní, pod tím je kompletní, jako i tahle, ta, i ta, tahle. Tak, teď se podívám na řešení, jestli jsem to doplnil správně. Jo, a ještě jsem nespočítal, kolik kostek chybí na jednou. No, tak všude čtyři. Je to jedna stavba, kterou jsme, na kterou jsme se dívali po každý z jiné strany. Dobře, mám to v pořádku. Tak, podíváme se na další stavbu a víte co? Ta už je náročnější. Postavte si Zkuste to. Doplňte tabulky, vypněte si video a když budete chtět kontrolu, tak si ho za chvíličku zapněte. Tak, vypínáte. Výborně, kdo si mě teďka znovu zapnul, tak tomu ukazují řešení. Zkontrolujte si řešení, zda, se, zda jste tuto logickou úlohu vyřešili správně. Pokud ano... Myslím, že se vyznáte v prostorové geometrii.